Pouští. Tak jak začít? Úplně úžasné dnešní školení na téma vnitřních pochodů v člověku a myšlenek. A mě to dneska dalo neskutečně moc, protože přesně to téma člověk jako potřebuje trošku vidět od někoho zkušenějšího. A jsem moc šťastná, že jsem tady byla, protože si myslím, že jsem byla přesně v ten moment, kdy jsem potřebovala být na správném místě. Pro mě to je úplně neskutečný zážitek, jak se nedá mluvit o tom, že by něco naplnilo moje očekávání, protože bylo naprosto překonaný a ani vlastně nevím, jestli něco takového dalo očekávat. Uvedla se mě vlastně kamarádka a knížka od Marka a mluvil o koncentraci, kterou prostě ani jsem nemusela se nějak moc snažit, kterou on ukázal udržet, ale hlavně myšlenky a vůbec práce, kterou nám ukázala předvedla, jak se rájí, tak ukázal cestu, po které se člověk jako fakt, když se vydá, tak to funguje. A můj život to teda ovlivnilo hodně a ještě ovlivní a je na čem pracovat. Takže Marka bude asi sledovat určitě dál. asi bych škrtla. A knížky, těšíme se na novou knížku, protože tu předtím už máme přečtenou. Ta tu doporučuji úplně všem, protože dává krásný přehled toho, jak je ta duchovní cesta vlastně pořád stála, nekončící. A hlavně kam až jde dojít a pořád to brát s pokorou, že to ještě furt jde dál. Hezký, že člověk může na sobě pracovat a když mu někdo ukáže jak, tak je to tvoje pecka. Děkujeme. Děkujeme. Wow.